Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 366. videa z webu kdetosakra.cz. Dáme si opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, tamhle je hlavní, tam se asi vydám nebo sem, že bych šel. Hostinec, Příčný práh. No, spíš asi sem. A? Mateřská škola. Malé Kyšice. Tak teda Malé Kyšice mi neříkají vůbec. Křivoklád. Křivoklád. Ten je někde u Berouna. Tady. A jakže se to jmenuje? Malé Kyšice? Jo, Malé Kyšice. Nebudu to tady zbytečně protahovat, protože je docela dobře možné, že ta reklama může být klidně i docela daleko. Malé Kyšice. Tak. Jsme teda asi na ulici Hlavní. A tato je ulice Osvobození. Takže my jsme tady. Výborně. Malé Kyšice, okres Kladno, a mají tady půlku jelena. To je asi inspirace z Pardubic. Tam mají zase půlku koně. Pojďme dál. Odstavená autoškola a tady bude nějaká hlavnější. Bude první třída, ne? 34. Dunajovice, Miletín, Vlkovice. Na 34. To je docela dlouhá, ona začíná až někde tady, no. To se teda přiznám, že Dunajovice, Miletín nebo Vlkovice. A ona se tahne až hodně, hodně nahoru. Tohle to celý. Tohle pořád a končí až tady u Svitav, kde se napojuje na 35, takže to fakt si netroufnu typovat, kde by tohle mohlo být. A ani jedna z těch obcí mi nic neříká, na které tam byly odbočky. Možná, kdyby tady byl název. Nebylo to úplně malé. Štěpánovice. Zkusím začít od Třeboně. Štěpánovice, tady jsou. Tady byla ta odbočka na Vlkovice. Tak. Já jsem se vydal asi tudy. Si tohle je ulice Nová. No. Což na to zatáčka by odpovídala. Já to asi risknu. Je to tam? Štěpánovice, okres České Budějovice. Dobrý. Oh. Jsme přímo na výpusti nějaké přehradní nádrže. Která upřímně řečeno malá není. Mně to něco připomíná, ale
Ne, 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 já jsem myslel, že je to nové veselí. Už děláru, ale to. Hasičské náčiní. To asi nebude. Kdybych tohle přečetl, to by byla paráda. Očekávaná křižovatka se nedostavila. Za chvíli budeme opouštět obec, která se jmenuje Borovany. Borovany. Není to někde u Písku? Borovany. To je Borovany. Co mi moc nepomůže. Bernardice Bechyně. Že tady je Písek a Bechyně je tady. No, zase až tak extra daleko to nebylo. Ty potřebuji najít Bernardice. Kde jsou Borovany? Ten rybník je docela velký. Kdybych se vydal na druhou stranu, tak bych byl na 105. Ale tohle se dalo taky dobře určit. No, jako trošičku mě znepokojuje, že tady není silnice, která by, nebo cesta, která by pokračovala jako polňačka nebo lesní cesta, ale žádná jiná možnost tam nebyla, takže nakonec dobrý. Zatím teda nevím, kam bych tohle zařadil. Tam jsou směrovky. Vím, že tohle byla hlavní, ale Plzeň 11 kilometrů, takže Lukáš s Májou asi už vědí Losiná. A Losiná vím, kde je dokonce. Losiná je totiž tady na výpadovce směrem na silnici 20 a 19. Tady Losiná. To znamená, že já jsem teď tady na tom trojúhelníku. Takže pozdrav Lukášovi s Májou a odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa, protože oni taky hrají kde to sakra. A mnohem víc si všímají, řekněme, architektury a podobných věcí, na které já jsem relativně slepý. Takže pokud chcete sledovat jejich počínání, tak určitě vřele doporučuju. No a my jdeme do 5. kola. Po nějakých 9 minutách. To není špatný výsledek. Jsme zase u nějakého rybníka. A obec se jmenuje Těchařovice. Možná dělám chybu, ale zkusím se vydat do obce. A turistické, ty budou blbě čitelné, co? Jsou blbě čitelné. A jsem rád, že jsem rozluštil vůbec logo Lesů České republiky. Že Těchařovice necháváme za sebou.
a mírně zvlněnou krajinou míříme dál. Hele, budeme u nějaké hlavní nebo hlavnější silnice. Bohostice Milín, Chraštice, silnice číslo 4. To je tady a Milín je na sever od letů tady. Milín a Chraštice. Těchařovice, tady. Nejeli jsme přes Životice, takže budeme asi tady. Je to tam? Těchařovice, okres Příbram. Výborně. Takže po nějakých 11 minutách. Musím teda říct, že dneska to bylo tematicky takové na jedno brdo, abych tak řekl. Protože velká rozličnost témat nebo lokalit nebyla. Hodně jsme se drželi v Čechách, na Moravu jsme vůbec nešli. Pochopitelně moc vám děkuju za to, že jste dokoukali až sem. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně pokud byste chtěli dostávat upozornění na nová videa, která vychází každý den, tak se stačí přihlásit k odběru a systém vás automaticky upozorní na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra v 8 hodin večer. Tak se mějte hezky a zítra zase ahoj.